Co si děláte, Švrika? Dneska to bude další video ze hry Brawl Stars. A dneska to budou novinky, co se třeba změnilo v klubu, nebo asi tak. Ale na začátek to máme takové mini info, pak novinky a pak si zahrajeme showdown. A si myslím, že to bude zábavný, takže pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte zanechat like, pokud nemáte, tak odběr, sdílejte toto video se svým přáteli, ať se nosí sede co nejvíc samozřejmě. A dejte ten odběr, opravdu mě to pomůže. Hype 100 subs, rozhodně se těším na 100 subs. Za to bude velký speciál, ještě ho neřeknu, ale bude to něco, čím budete vy všichni překvapení. OK. Takže jdeme na ty novinky. Mám novou profilovku, to jste si asi mohli všimnout. No, mám 22. experience level, ale tady nejsou moc velké novinky, 4000 coinů, to jsem říkal na videu. Ale máme skoro v klubu vlastně 60 tisíc trofy celkem, co se z vás tady napojilo, takže jsem za to rád a fakt děkuju moc, ale plus neodpojujte se, OK? Info je to, že byste mi napsali, co mám natočit, popřípadě z jiných her, nebo hlavně z toho Bravka, protože touto dobou, když natáčím Bravko, tak už to je takový suchý než předtím, jako nebudu nic kecat, ale můžete mi do komentářů navrhnout, co třeba mám naplánovat v tom Bravku, nebo co v tom Bravku mám udělat. Rozhodně napište do komentů, pokud nebudou vyplý, to se mi stalo u toho nostalgického dílu. A ještě na věc, jak se vám líbil nostalgický díl, napište do komentů, pokud budou zaplý a nevypne je YouTube, asi tak, no. Jinak v Bravo Passu se toho moc nic nezměnilo, to spíš ty boxy otvírám na kameru, protože kdyby mě něco spadlo za kamerou, tak by to nebyl takový zážitek. No ale, asi tak. Takže asi tak a mám to ještě 100 powerpointů nechaných a 200 coinů mám nechaných. Jammy si tam když tak taky nechám. Pokud na to budu myslet, protože by to bylo dobrý se tam nechat. Takže asi tak, snad jsem to řekl všechno, snad jsem na nic nezapomněl a opět si tady dáme hru s naším oblíbeným Bulákem. A když tak si přetočte video zpátky, pokud jste to jakože nepostřehli a asi tak. Nevadí, když tak si přetočte video zpátky, protože pokud jste třeba něco nepostřehli, tak se tam můžete podívat, abyste mi to třeba napsali do komentů a abych to třeba věděl, co mám natočit, nebo udělal v tom Bravku, protože mi to přijde, že poslední díly jsou o ničem. OK. A pokud si nechcete přetočit video, tak ještě na konci vám to jednou zopakuju. Takže asi tak, no. OK, máme tu bedničku. Máme tu El Primáka. OK. OK. No. OK.
OK, na... Sorry, nice. Jsme to odbarali a vyhráli jsme, najskvělá výhra. Dokonce jsme udělali i úkol, což je super. Škoda, že se nám nic neodemklo, ještě potřebujeme 200 tokenů, pokud se nemýlím. A je to tak? No, skoro. A já si myslím, že bych to tady krásně mohl ukončit. Prostě mi napište ty věci, co jsem říkal. A byl to takový kratší díl, ale zahráli jsme si i hru. Takže já si myslím, že by to pro tento díl stačilo. Fakt budu strašně moc rád, když mě napíšete do komentů, co má dále dělat v tom bravku, protože mě nic nenapadá a chtěl bych to bravko ještě nějak, ty díly oživit a tu sérii nějak povzbudit. Tak asi tak a já se na vás budu těšit opět u dalšího videa. Já se tady loučím s vámi a uvidíme se zase příště, tak zatím čau čau.